Drahý, tohle je taky drahý. Dostali jsme se do pěkný brindy. Nebudem si moc dovolit žádnej přepych. Kupujem pro Megy furt nějaký očkování, ona stejně ty nemoci nedostane. Já zas myslela, že bys mohl ušetřit na pivu. Ne, o tom žádná. Pak už mě nenapadá nic jiného, než dát pryč poníka. Nejdřív se nechtěla, abych ho kupoval, teď zase chceš, abych ho vrátil. Tak se konečně rozhodni. Ho umře. Marš, Líza mě má ráda, poník zůstane. Tak dobře, dostal z nás do toho, dostaneš nás ven. Jasně, no aby ne. Toho, kdo maká, čeká bohatství. Nemáš nějaký zbytečný šperky?